koukej ty holky, koukej Hanko a koukej Michalko a koukejte všichni kucí a holky, malí i velký, co rádi cestujete. To jsou takovýhle skvělý okamžiky, kdy přijíme na břeh jezera. A teď se tady otevřou ty lesy, skály, hory zasněžený, slunce tančí v těch vlnách a jezdí po těch hřbetech, jo. A najednou cítíme takový ten nával krásy, síly, touhy, víry a naděje a celý svět, jo. Celý cesty, celý touhy a naděje a celý osudy se nám otevřou, jako bychom se přímo toho účastnili, jo. Všech těch zálesáků a všech těch indiánů, co v takovýchhle. Jak to tady vypadá? No, tak to je jasně Kanada, že jo? Taková mini Kanada tady v Garmischu pod tou Zugspitze, pod tou Večerou Německa, jo? Tohle jezero se jmenuje Eibsee. And jo, a co je to? A pak je to ještě Norsko, že jo? Takový ty fjordy a takový ty hory. Takový ty skály tam, jo, ty průhledy a teď najednou, co to je? A to je to, co, o čem píšu pořád, o tom kosmogonickém erótovi, že se prostě propojí ta citlivá duše poutníka nebo ty víly, která ho doprovází, jo, tou krajinou, jo. A v tom momentě ta krajina prostě jakoby sdělí jako s tím způsobem v hlubokých citech, jo, v takových těch formách, barvách, s tom šplouchání, zpěvu ptáků a vůni toho květnového rána sdělí prostě těm duším, jo, protože s nima splyne, protože má duši ta krajina, že? A máme duši my, lidé, to se propojí jako morfogenetický pole, pořád znovu zdůrazňuju, že ta duše není jen tak zavřená v tom mozku, nebože to jakoby elektromagnetický pole, my říkáme morfogenetický, to prostě rozšiřuje se tam až kam dopadne prostě náš pohled a je tam takový ten hluboký cit. No tak to je jako ta věda k tomu, ale podstatou je, jo. Že holky, jo, Michalka a Johanka mě provázely v tom momentu, kdy jsme už měli ty cestovní jakoby knížky, co říká průvodce tedy, o tom Norsku, jo. A chtěli jsme tam jet a byli bychom tam měli kánoe, jo. Protože tam byl kámoš, který ty kánoe má. A měl tam taky malý holky, jo. A tam jsme pádlovali v těch fjordech a našli bychom úplně nový osudy, jo, a nový. A žili bychom tam teď už 13 let bychom tam žili třeba v těch krásných, čistých průzorech a v těch procházkách po těch horách a v těch nekonečných protahování se a cvičení a běhání a plavání. A byli bychom jiní lidé, a tohle to na nás jakoby padne, jo, když nás prostoupí, když tam se jaksi zastavíme na břehu takového jezera. A je to teď otázka, jestli to je teda jako zpráva, nebo dotyk, nebo polibek, nebo pohlezení z paralelního světa, kde tohleto se děje, jo. A nebo jestli to je prostě takzvaně ta romantická vzpomínka na možnost to přistát. Takže kluci, holky, hlavně ty holky moje, dvě ztracený v tom boji o osudy různý, že jo, takže Johanka a Michalka, moje archandělka, moje celunka Johanka, moje elementární děvíli, jako když vyšije, protože, tak říkám, nebyla žádná jiná, která by tak odvážně se vrhla do toho živelního života, do těch spanilejch jíst, do těch quest, do těch cest, jo, za zlatým rounem, jako Michalka. Takže jdeme dál.